Pražská městská policie dostala nové auto na svoz opilých lidí. Jeho pořízení stálo přes 2,25 milionu korun. Uspořádání a vybavení vozidla si navrhli sami strážníci. Tudíž zohlednili všechny své zkušenosti z té praxe, z toho výkonu služby. Jedná se třeba o umístění madel, která pomáhají strážníkům, když vynášejí tu osobu, která leckdy není schopná ani chůze, protože je tak opilá a podobně. Tudíž v tom bych viděl ten zásadní rozdíl. Auto disponuje pohonem na všechna 4 kola a oproti svým předchůdcům má vyšší podvozek. Díky tomu se tak dostane i do míst, kde je nerovný terén a snadno zdolá také překážky, jakými jsou například obrubníky. Naše hlídka, která sváží opilce, to dělá z celého území metropole. Nejedná se jenom o centrum Prahy. Tudíž jezdí i na okrajové části Prahy, kde nevždycky musí být zpevněná komunikace. Má celou řadu dalších vymožeností, jako osvětlení okolí vozidla, nezávislé topení, nezávislou klimatizaci, kamerový systém a podobně. Asi největší výhodou je vnitřek nástavby. Ten je vyrobený z odolných materiálů a proto je možné ho vypláchnout také tlakovou vodou, což značně usnadní úklid. Auto nově disponuje také speciálním vozíkem pro osoby neschopné chůze. Jedná se o novinku. My jsme v předchozích měli třeba sklopný invalidní vozík, který nám napomáhal s transportem nejenom těžších osob, ale osob, které skutečně nebyly schopné chůze. Tento speciální vozík je takzvaně uspůsoben i proto, aby byl schopen jezdit po schodech. Využívá ho záchranná služba a má nosnost až 180 kg. Podnapilé sváží auto nejen z ulic naší metropole, ale také z policejních stanic, kam byli převezeni kvůli předchozímu incidentu, ke kterému byli policisté přivoláni. Tím ale spolupráce mezi městskou a státní policií nekončí. Mimo dvou strážníků je členem posádky tohoto vozu také jeden policista. Policista je na místě z toho důvodu, že policie má trošičku rozsáhlejší pravomoci a samozřejmě tím pádem, že je na místě, jsme v kontaktu i s policií České republiky v případě jejich žádosti o převoz podnapilých osob. Odvoz opilců na záchytnou stanici provádí městská policie přes 12 let a za tuto dobu bylo převezeno bezmála 42 000 osob. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.